Den se v růži skryl a z růže vůní bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už v tváři sníh, to léta můžou. S prázdnem slůvek tvých chci sotva v písních znít. To víš, že zůstanou, jak louka. Víš, že půjdem k nám, jak cesta. Víš, sny zůstanou a možná může nás hřát zas dál pár slůvek tvých, jak ve dvou. Přijdeš zpátky k nám. Gratuluju, to bylo krásný. To je konec. Já bulím cenosu, to je hoštuda. To je konec. Já si říkal, že je tady takový horko, ale proč se mi ten pot dělá pod očima, tyjo? To je konec. To je konec. Ta se nepovedla, tohle písnička vůbec, viď, autorům. Tak, Palo, tak jdem. Tereska. Keby sme mali určiť speváka, ktorý najlepšie spieval v tejto súťaži, v tomto ročníku, myslím, že veľká väčšina ľudí by si povedala, áno, je to Tereza Mašková. Ale, je tam jedno veľké ale. Umenie nie je ako šport. Vieš, keď Usain Bolt sa rozbehol, tak bol jasne v stovke prvý v tom cieli. Umenie je veľmi nemerateľná záležitosť. A rozhodujú kadejaké veci ešte. Úsmevy a lišky občas. A takéto, vieš, takéto nuancy. Ale ja verím tomu, že ľudia vyberú tú správnu superstar. A tak, ako som povedal Eliške, že dúfam, že to bude ona, tak dúfam, že to budeš ty. Halo, je čertík. Ďakujem. On kdysi říkal, že vyhraješ, je to asi týden. A teď zasévá nejistotu. No? Eliško, ja neviem, co ešte...
tomu, co se nám tady předváděla, dodat. Já možná jenom bylo tady zmíněno něco o vzorech a jedna věc, která o tebe nepadla, je, že ty krom toho, že máš jeden z nejsilnějších hlasů vůbec, tak jsi zároveň člověk, který i zastává třeba to, že krom toho všeho ještě nejíš maso a staví se k životu úplně jinak, což je něco, co je mimochodem opravdu chválihodný, takže jsem ti za to chtěl já poděkovat a potleskat, já, protože to je něco, co nedělá každý a není to samozřejmost. A to, že jsi takhle obrovská a dokázala se to, jenom dokazuje to, že to není potřeba. A chtěl bych jenom ještě poděkovat a říct, že jsem strašně moc rád, že jsem tady mohl být a vidět všechno, co jsi dokázala. Já moc děkuju. Tak to byl vstup Bena Wachlera a Katarína. Tereska, já jsem si uvědomila jednu věc, když jsi teda zpěvala, dívala jsem se na těba, že mě vlastně robíš šťastnou. A když tě počúvám a dívám se na těba, tak jsem šťastná. Děkuju. Terezo, to je přesně chvíle, kde i mně, celkem upovídanému člověkovi, naprosto docházejí slova. Mně si absolutně vyrazila dech. Myslím si, že paní Špinarová by byla neuvěřitelně hrdá, kdyby tohle to slyšela. A seš fantastická zpěvačka a přeju vám to oběma, ale seš prostě úžasná pro mě, seš superstar už teď. Děkuju moc, děkuju.